se těším na návrat KSV do Liberce, protože čekáme velkou show s velkou podporou, samozřejmě mojí rodinou, mojima přátelema, tím vším, co k tomu patří. Je to můj život, já MMA obětuju víceméně všechno, všechen můj čas. Trpí tím moje rodina, moje práce. Ohledně mýho vlastně prvního prohraného zápasu byla vlastně neskutečná reakce mojí rodiny, mých přátel, armády, všeho, všichni mě podporovali, ale tady prostě nemůžu to furt překousnout, jo? Já nesnáším prohry, nemůžu se furt s tím smířit. Dominik Humburger měl v Libercu změřit se s Albertem Odzimkowskim, ale choroba wyeliminowała zawodnika z Radomia z tego pojedynku. W miejsce Alberta do walki wszedł gotowy na każde wyzwanie Adrian Dudek, reprezentant Berserkers Team Bielsko-Biała. Aż 5 z 7 zwycięskich pojedynków kończył przez knockout. Ten zápas je pro mě obrovsky důležitý, chci ho vyhrát, takže dám do toho všechno a za každou cenu tam zvednu ruku já. Buď to padne jemu, nebo to padne mně, ale nevěřím tomu, že ten zápas půjde na 3 kola. Připravujeme se na něj úplně na 100%, aby jsme tady v Liberci ukázali, co jsme zač. Chtěl bych tě poprosit, aby ses dobře připravil, protože jsem svýmu městu slíbil obrovský, skvělý, tvrdý zápas. Chtěl bych svoje slovo dodržet. 17.2. se tady vidíme. Tak čau.